Ahoj světe, vítám vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na další číslo, konkrétně 54. z kaleidoskopu slavných vozů Škoda. A tentokrát tady máme Škodu Fáby a takzvanou trojkovou, nebo třetí, záleží jak tomu chcete říkat, která pochází z roku 2014 a e, kaleidoskop to tady nazval, jako že je to královna mezi malými vozy. No, já jsem trošku skeptický ohledně takto silných prohlášení, ale k tomu se ještě dostaneme později. E, každopádně, jak jste viděli v tom předchozím videu, pokud jste se dívali u 53, nebo pokud jste neviděli, tak se určitě ještě podívejte. Tak já jsem zvažoval, že tohle je jedno z těch aut, které by mi vlastně asi ani moc nevadilo, kdyby mi v té sbírce chybělo, protože mi nepřijde nijak zvlášť výjimečné, zázračné a úžasné. A e, když bych byl ještě trošičku více vybíravý, tak bych možná se rozhodl, že to auto přeskočím a prostě počkám si až na to číslo, které bude příště. Nicméně nakonec se tak nestalo a nestalo se tak ani ne tak, protože bych si to rozmyslel a že bych najednou usoudil, že ta Fabia je úžasná, ale spíš protože jak jsem tady popisoval ten svůj vývoj toho sběratelství u těch Škodovek, tak tohle to je přesně ta chvíle, Kdy e, mám pocit, že to auto kupuju spíš proto, abych tu kolekci měl kompletní nebo řekněme kompletnější, a ne proto, že se mi ten model nějak zvlášť líbí nebo že k tomu autu samotnému mám nějaký vztah, což obecně si myslím, že je špatně. A myslím si, že každý sběratel by si občas měl a trošku nad těmahle otázkama zapřemýšlet a zvažovat, jestli. Opravdu to auto kupuje z dobrých důvodů nebo ne? Protože moje, uh, moje smýšlení v tuhle chvíli je spíš takové, že si myslím, že pokud třeba z nedostatku místa nebo z přeorientování se na trošku jiný typ sbírky v budoucnu uh, budu potřebovat to místo uvolnit a, a rozhodnu se, že je na čase zbavovat se Škodovek. Tak si tak trošku troufám říct, že tahle ta Fábia půjde mezi prvními. A já se k těm důvodům, nebo řekněme k tomu hlavnímu důvodu, brzy dostanu. Nicméně, tentokrát tedy, na rozdíl od minula, jsem v trafice nevybíral úplně dlouho, protože mi přišlo, že ta, kterou mi tam paní trafikantka schovala, mi na první dobrou přišla povedená, že jsem tady neviděl vyloženě nějaké minely a neměl jsem tentokrát tu potřebu kontrolovat, jestli všechno sedí a jestli tady není něco špatně, protože klasicky já se vždycky dívám, jako jak jsou na tom světla, jestli tam jsou všechny zrcátka, jestli tam jsou všechny stěrače, které by tam měly být. Jo, to jsou takové ty klíčové body, které člověka vždycky trknou, jo, jestli tam třeba nechybí SPZ, jestli třeba něco neupadlo s tam a tak podobně. Takže na to já se vždycky koukám jako primárně a ty detaily prostě v té trafice není úplně vždycky prostor tam řešit a je možné, že třeba tam mi možná i něco uteklo, jo? ale to zjistíme, jakmile se na ten model podíváme trošku více zblízka, takže za chviličku si ho rozbalíme, nicméně začít samozřejmě nemůžeme jinak než tímhletím časopisem, tak se pojďme podívat, co v něm vlastně všechno najdeme. Tak a časopis samozřejmě má klasickou strukturu a jelikož to kupuju v trafice, tak můžete vidět, že už teďka to vypadá zase jako nějaké salátové vydání, protože Oni se prostě rozhodli, že už tam nějakou dobu nepřidávají nějaký karton, který by zabezpečil, že ten časopis bude vypadat nějak hezky. Takže bohužel pořád je to blíž nějakému spíš prospektu, než něčemu, co byste chtěli vyloženě sbírat. Pokud o ty časopisy vám jde, asi je přece jenom lepší pořídit si to předplatné. Možná se k tomu dokonce i odhodlám ještě. V poslední době jsem nad tím začal přemýšlet, jestli by to nebylo ve finále lepší. A Protože ještě bych aspoň možná se sezbíral nějaké bonusy. No, uvidíme. Nechám si to ještě projít hlavou. Každopádně tahle ta královna mezi malými vozy, jak to tady nazývají, teda vznešeně, tak. No, já bych to asi vypálil rovnou. To, to hlavní, co mi tady chybí, nebo s čím mám problém. A sice, že já jsem docela zvažoval, jestli opravdu ty slova tady použít uh, vyloženě takhle tak expresivně, a protože bych se nerad uh, dotkl lidí, kteří třeba uh, to auto vlastní a mají ho rádi, takže uh, berte to prosím čistě jenom jako můj názor, kterým nechci nikoho pohoršit, ale na druhou stranu uh, nebylo by zase ode mě upřímné vám tady tvrdit, uh, jak se mi to auto strašně líbí, když tomu tak není a ty slova, které já tady bych rád jako použil, tak zní, že tohleto auto je pro mě symbolem a, nebo respektive je to taková esence toho korporátního hnusu v tom automobilismu, který já tam dneska vidím a je to typický příklad toho, proč já nemám rád Škodovky a já se vám pokusím trošku přiblížit ten svůj pohled na to, takže pokud teďka jsem se vás nějak dotkl, omlouvám se, ale muselo to ven a zkusím vám přiblížit, proč to tak teda vidím. Ale pojďme si ještě tady říct k tomu takové ty krásné zajímavosti, o kterých se tady můžeme dočíst. Takže například tady se opět dočteme, že za tím autem stojí Josef Kabaň, známý slovenský automobilový designer, který se proslavil tím, že postavil nebo navrhl super auto Bugatti Veyron, což samozřejmě je něco, za co mu celý svět je dodnes vděčný a vždycky bude, ale na druhou stranu je to taky autor návrhu, jak tady se můžete dočíst Octavia Trojky, Škody Rapid nebo například všech tří současných škodováckých SUV, tedy Kamik, Karok a Kodiak, čímž se zase vracíme trošku zpátky k tomu předchozímu videu s tím Kamikem, kde jsme řešili kolik těch SUVček teda vlastně je a jak se to teda počítá. Takže máme tady akorát další jako smíchání té situace a e, fakt jako těžko říct, je i co si z toho odnést, jo, protože zase teďka už tady nepočítají třeba s tím Jetym, jo, takže ten už zase není teda úplně současný, ale dobře, takže... No, ne, nebudu se k tomu vracet, už jsme si tady o tom navykládali dost posledně. E, potom tady se můžete dočíst, že ty ostře řezané rysy, které já vlastně docela chválím, e, tak e, jsou podstou českému sklářství, což jako budíš, no můžeme si o tom myslet, co chceme. Já takovým jako reklamním poutačům úplně moc nevěřím, myslím si, že je to taková ta jako sázka na jistotu, aby jsme prostě měli do těch propagačních materiálů co napsat, tak tam napíšeme, že to je prostě odkaz na sklářství, které prostě má bohatou historii, vlastně na to nikdo reálně nemůže nadávat, protože proč by to dělal, ale to jako jak moc reálně to je založené na realitě. A jestli opravdu pan Kabaň jako myslel u toho designu na, na sklářství české, to můžeme jedině spekulovat. Každopádně z těch dalších povídání, které tady vidíme, tak se tady můžeme přečíst něco o tom, jakou to mělo výbavu. Můžeme si přečíst, že cena začínala na 279 900 a u kombíku to pak bylo na 329 900. A že teda potom čtvrtá generace Fabie, jak už asi většina z vás ví, už se kombíku nedočkala, protože tam už zase tu roli převzali jiné modely. Uh, no a co se týče té výbavy, tak jako mně tady nepřijde nic z toho nějak zvlášť zajímavé. Jo? Jsou tady věci jako typy motorů, jsou tady, uh, já nevím, uh, že to manilo 6 airbagů, ta výbava aktiv, centrální zamykání, elektronický stabilizační systém ESC s funkcí uzávěrky diferenciálu a multikolizní brzdou, a uh, že jste si mohli tam přidat klimatizaci, elektrické ovládání předních oken, Elektricky vyhřívaná a ovládaná zpětná zrcátka. Jo, prostě úplně všechny ty věci, které najdete u jakéhokoliv jiného auta z gigantického automobilového korporátu, za které prostě dneska furt ještě musíte si připlatit. Většinou je to úplně nějaká neskutečně přehnaná částka a vůbec nedává smysl, proč, protože jestli jsme se někam vyvinuli v tom automobilismu za posledních, dejme tomu, 30 let, tak si myslím, že jsme se mohli vyvinout aspoň tak, že například za zrcátka nebo klimatizaci nebo, já nevím, centrální zamykání a podobně už prostě nebudeme si připlácet, ale že to bude součást té základní výbavy, protože to je už přece tak nějak normální. No ale ne pro Škodovku, protože ta prostě podle toho řídí potom, jakou edici si pořizujete a. Nechá si za to zaplatit. A potom, právě přesně v textu o téhle Fábii, se nedočtete žádný jako zajímavý příběh o tom, jak to auto vznikalo a, a co všechno jako by mělo za sebou, co, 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 já nevím, jakých závodů se zúčastnilo, pokud nějakých, nebo jaké má prostě zajímavé vlastnosti a tak. Nic takového tady není, protože ani nemůže být, protože je to přesně tahle ta jako tenhle ten korporátní výdobytek bez jakéhokoliv nápadu, bez snahy o nějaké inovace, takže prostě ve všech těch textech, a já si dobře pamatuju, že jsem to sám četl i v nějakých autotypech a podobných motoristických časopisech, kdy prostě tam jako půlku textu zabere to, jakou to může mít výbavu a druhá půlka je zabraná tím, že se tam bavíme o tom, že je to, já nevím, o 5 cm delší než předchozí verze, o 6 cm e, zase kratší je náprava prostě a o 2 cm je to vyšší a tak podobně. Ty čísla jsem si teďka vymyslel, ale plus minus to sedí. Jo. Tady samozřejmě v tom textu to najdeme taky. E, takže to je, to je to, o čem my se tady bavíme, ne o tom, proč to auto je tak super a proč byste měli být rádi, že ho máte ve sbírce, proč uh, by ve vás mělo vyvolávat nějaké emoce, protože to je přesně ten problém. Ono vůbec žádné emoce nevyvolává. To je tak strašně úplně neuvěřitelně nezajímavý vůz, že tady prostě není co tu vypíchnout. A budeme se o tom bavit ještě potom, jak my asi ten model rozbalíme, jo, ale tady třeba. Co, co v tomhletom obrázku oni tady vypíchli? No to, že si tam můžete pořídit třeba střešní okno. Jo, a proč teda De Agustini nevzalo eh, ten model do ruky a nerozhodlo se tam to střešní okno přidat? Tím by ten model byl aspoň trošku zajímavý. Aspoň něco by tam bylo, eh, o čem bychom si mohli vykládat a, a pobavili jsme se o tom, jak se jim to tam podařilo třeba do toho správně nebo nesprávně vyříznout a jak hezky tam jde vidět do toho interiéru. Jo, jediné, co tady vlastně máme, řekněme, zajímavějšího, tak je potom tady ta přepracovaná rally verze, takzvaná R5, což už bych řekl, že je teda zajímavější auto, samozřejmě je to rally speciál, není úplně fér tyhle ty dvě auta spolu porovnávat, protože přece jenom není to jako sériový vůz a tak dále, jsou tam polepy, je tam úplně jiný motor, karoserie přepracovaná a tak dále, ale to už je prostě, dejme tomu, aspoň trošku zajímavé auto a já bych byl velmi rád, kdyby jsme tady tuhletu R5, ať už v té kolekci Škodovek, anebo v té kolekci relívozu od De Agostini, takový model tady měli zařazen. Jestli se ho dočkáme někdy, toť otázka, to samozřejmě nikdo neví v tuhletu chvíli, pouze De Agostini. No ale ať to teda tady to velké bolení ukončíme, tak tady se ještě můžete třeba dočíst, že nejvyšší rychlost je 172 km h hodině, to znamená, je to plečka, spotřeba paliva je 4,8 litru na 100 km, což už je zase teda pozitivnější, tohle to je něco, s čím prostě typická česká rodina dokáže už nějak tak vyžít, řekněme, objem palivové nádrže 45 litrů, Uh, celková hmotnost uh, je uh, v podstatě tuna a půl plus 60, km na, uh, 60 kg navíc. Uh, zadní brzdy jsou stále ještě bubnové, to už si taky myslím, že je trošku překonané. Co se týče kalendária, tak ani tady se zrovna moc nevyznamenali, Nevíme si teda rok 2014 byl tak strašně nezajímavý, ale že tady vlastně hned na dvou místech máme uh, povídání o politicích, v prvním případě uh, to, že byl jmenován předsedou vlády Bohuslav Sobotka, ten věřím, že by na tyhle ty roky už dneska rád zapomněl. A z druhé strany potom uh, že zase prezidentem Slovenska se stal Andrej Kiska, a, a jsou tam zmíněni i další prezidenti, například Petro Porošenko v případě Ukrajiny, potom je tam prezident Egypta a tak dále. Nebudu to tady celé přečítat. Co mě spíš jako překvapilo, je, že ta kauza Vrbetice, která vlastně do dnešních dní je ještě do určité míry živá a vyvolává nějaké emoce, a je mně osobně vlastně i docela blízká, protože kousek od Vrbětic se narodila moje žena, takže to tam poměrně dobře znám. Tak teď už je to vlastně pomalu, už se blížíme k deseti letům výročí téhleté kauzy, takže to je uznávám něco, co mělo vliv na, na řekněme společenské dění v tom daném roce, ale jinak zase žádné velké v zásadní události tady nejsou, no, zemřela Věra Chytilová, no tak dobře, ale tak že jo, měla dlouhý, věřím, že bohatý život spoustu toho dokázala. No, nebudeme to protahovat, uh, radši si řekneme, že v příštím čísle nás čeká Škoda Superb uh, a to sice ten první a navíc ještě v tomhletom krásném černém zbarvení, takže to je něco, na co já se těším hodně, protože uh, ty Superby se mi vždycky líbily, uh, troufnu si říct, že asi snad všechny, které uh, kdy existovaly, takže tenhle ten uh, Jestli si to pamatuju správně, tak svého času prezidentský vůz by měl být jednou z těch ozdob té sbírky, takže na to se těším, až se na to podíváme blíže. No a nebudeme to tedy dále protahovat a podíváme se na ten model samotný. A já jsem tady potom zpětně našel, že on ten blister už tady je trošku nakřáplý, jako jo, takže přece jenom nějaká chyba tady byla. Ale uh, tam mě zrovna tolik nemrzí, protože, jak právě sledujete, tak uh, v těch blistrech to nenechávám a prostě si to rozbalím a dám na výstavku. Byť asi to nebude to úplně nejvíc častné místo, které uh, se v té výstavce nachází. Takže pojďme se podívat na tu fábi trojkovou. Uh, první věc, kterou já bych tady pochválilo v zásadě, tak je ta, tak je ta barva, protože myslím si, že se tady jim podařilo poměrně věrně zachytit ten odstín té modré a moc se mi líbí, že to má takový jako lesklý efekt, že když se podíváme hodně zblízka, tak vidíme takové jako kdyby hvězdičky drobné na tom, jak se to tak leskne a odráží se od tohoto světlo a to, to je opravdu jako hezké, neříkám, že ostatní modely to nemají, ale zrovna tady v tomhletom případě mě to zaujalo na první dobrou, že ten lak se jim tady opravdu podařilo hezky vystihnout a já tady asi nevidím ani vyloženě na první dobrou žádné nedodělky v tomhle směru. Co tady ale vidím, tak je, že Opět to, ten znak té Škodovky mi přijde, že je trošičku víc doprava, než by musel být, ale je to tak jako titěrné, že si troufnu říct, že možná se tady bavíme třeba o milimetru, jako, jo. takže nedělal bych z toho vyloženě vědu, ale pokud přece jenom bych tady měl najít nějaké chyby, tak možná tohle to je to, co bych zmínil. Uh, samozřejmě SPZK, fajn, že tu je, ale zase prostě mohla by být jako už i vyloženě česká uh, v tom zpracování. Jo? Já teď mám pocit, že tady pořád ještě by měla být pomlčka mezi tím, ale možná se pletu, já už v těch nových SPZ se tolik nevyznám, protože myslím, že se v tom už asi nevyzná ani nikdo. Uh, jinak, co se týče toho, toho předkuvozu, tak fajn, máme tady i, i mlhovky, ty světla jsou jako jak šták je tady ta ostrá linie vlastně která je jednou z těch mála věcí, které já bych tady mohl pochválit, tady ve spod, taky, protože ty modernější škodovky těch ostrých hran mají čím dál tím víc a myslím, že se o tom budeme ještě hodně si bavit v těch příštích vydáních v těch, u těch novějších modelů, protože díky tomu ty nové škodovky vypadají lépe. Nicméně tady ještě nejsme tak daleko. Tady ještě ta, to auto moc dobře nevypadá. Ale pojďme ještě o tom zpracování se pobavit. Já když se podívám do toho interiéru, tak, tak si myslím, že dobrý. Vidím tam velký display, který je ještě v takové té starší verzi, řekněme. Vy to asi moc dobře nevidíte teďka, ale je, on je ještě jakoby zapuštěný do toho středového panelu v tom vozu. Opět nemáme tady žádné nálepky, je to zase všechno čistě černé, ale vypadá to poměrně realisticky. Když koukám na ty sedačky, tak tady nějaký, nějaká řadící páka a tak dále, to tady všechno máme. Máme tady dokonce i ruční brzdu schovanou pod tím opěradlem uprostřed sedadla pro řidiče a spolujezdce, to si myslím, že je taky fajn. Jdou tam vidět hezky opěrky hlavy, které jsou vepředu i vzadu. Taky si myslím poměrně pěkné zpracování. Zároveň si můžete všimnout, jak strašně malý kufr to auto má. A to přitom Škodovky vždycky bývaly pověstné tím, že tady zrovna v té oblasti kufru naopak se mohli spíš jako předhánět a ukazovat dlouhý nos na konkurenci. Ale tohle to není úplně ten případ. Jinak potom vidím, že tady přece jenom je trošku ten plast, kde by neměl být. Tohle to se jim tolik nepovedlo. A teď ještě, když na to koukám, tak mi přijde, že i to i to přední sklo tady není úplně stoprocentně dolepené, že by to mohlo být možná do budoucna problém. Nepřijde mi to tak jako pevné a bytelné, jak by se mi líbilo. No ale jinak, jinak si myslím, že to zpracování je v zásadě fajn na těch kolech taky nevidím nic, nic, moc zásadního. Možná kdyby jsme si to postavili přímo vedle reálné fábie, tak toho najdem tam víc, ale tady taky jako jo, ty ve světlomety vzadu, ikonická zase věc, podle které poznáte Škodovku, tak tady jsou bez problémů, jako jsou zpracované kvalitně, není tady žádný plastový předěl, když jsem zkoušel s tím hýbat posledně u toho kamiku, vyzkouším i tady, nevidím tu žádný problém. Vidíme tady dole, že tu je i výfuk, taky fajn detail samozřejmě. No, tam je i docela nějaký pokus o zpracování podvozku, jestli, jestli na to aspoň trošičku vidíte. Dveře se otevírat nedají, tak jako u žádného z těchto těch modelů, to je možná trošičku škoda. Když se podívám ještě na ty přední světla, jo, no tak tady to pravé, tak tady přece jenom se to trošičku vyklá. Jo, teď jako když vyloženě se na to zaměřím, tak ano, vidím tady, že by to mělo být jako správně dolepené, ještě trošku víc k tomu, tak aby tady ten růžek byl vlastně napevno u toho modelu a takže to je, to je drobná chybička ale není to takové, že by mi to nějak zásadně vadilo nebo překáželo no a tady teda taky můžeme vidět ten zase plastový nedodělek v rámci toho dolepení toho zadního okna vidíme, že to je na obou stranách Zrcátka jsou, řekl bych, v pohodě, v zásadě. Co to tady je dole? No, tak tam, tam máme trošku jako nějakou zase buď nečistotu, anebo kousíček toho plastu ještě navíc, ale to, to bych jim asi taky odpustil, to mi nepřijde tak zásadní. Jo, máme tady tu nálepku třeba správně i nalepenou na, na obou zrcátkách, takže taky v pořádku no takže v zásadě ten model jako je zpracovaný dobře nevidím tady jako takové chyby jako v případě řekněme třeba kolekce rychlé a zběsile nebo jiných modelů takže v tomto směru si vlastně nemáme moc na co stěžovat jo ten model je kvalitní zobrazuje to co by zobrazovat měl řekněme jo a pokud prostě máte doma fáby trojkovou a máte ji rádi tak asi budete mít rádi i tento model já tento model rád nemám, nepřijde mi to auto vůbec zajímavé, a ten design je prostě za mě strašně mimo. A mám prostě strašný problém s tím, že je tam přesně cítit ten chlad toho korporátu, to, že se snažíte vyrobit auto, které nikomu nebude zásadně vadit, které zároveň ale nebude taky ani nikoho nijak vzrušovat. Jo, je, to auto, za kterým se prostě na ulici neotočíte. Prostě ne. Jako i, a i kdybyste byli sebevětší prostě fanoušci Fábí a nebo Škodovek obecně, tak prostě věřím, že byste se mnou souhlasili, že tohle je auto, za kterým se prostě neotočí nikdo. Jo, a to je jeden z hlavních argumentů, kvůli kterému mě tohle vadí. A samozřejmě chápu, že stěžovat si na to u kolekce Škodovek, které tenhle ten problém mají, Ah, skoro se bojím to nahlas říct, ale kterého mají obecně téměř ve všech případech, tak je jako špatné, ale tohle to je za mě jako typ auta, které fakt vevola, ve vás nevyvolá vůbec nic. Jo, absolutní nezájem. Projede to kolem vás a ani o tom nevíte půjdete kolem toho na parkovišti, vůbec si toho nevšimnete a přitom ta konkurence jako není vůbec špatná, jo a nemusíme chodit ani daleko, jo, když bychom si uh, srovnali tu Fabii třeba, co já vím no s Golfem asi ne, protože ten je na tom tak nějak podobně ale dejme tomu ze Seatem, jo, tak pokud si řekneme třeba sát Leon a nebo dříve ještě Ibiza Nevím, jestli teďka jsou vůbec ještě nějaké aktuální Ibizy, myslím, že už na daní ne. Tak to jsou určitě zajímavější a hezčí auta. Jo, můžeme se bavit o celé řadě dalších značek. Na, na první dobrou mě napadá třeba, já nevím, Mazda nebo Hyundai nebo třeba, co já vím, Peugeot, jo, nebo. Jo, a teďka samozřejmě vidím všechny ty, co se chytají za hlavu, a ne, Peugeot, ne, francouzské auta jsou fuj a tak dále. Jo, dobře, uznávám, nejsou to nejkvalitnější auta na světě, ale jestli něco jim nelze vytknout, tak to, že designově ty Peugeoty vždycky byly e, něčím jako signifikantní, jo? a prostě poznáte od sebe do dneška prostě, co je 206, co je 205, co je, já nevím, 308 a tak dále, ty auta prostě mají nějakou osobnost a můžeme se bavit o tom, že třeba designově vám jako nějak třeba nesedí, ale... I kdyby se vám líbily nebo naopak nelíbily, tak to je, přesně to, to je přesně to, o čem já, jsem, o čem já se tady bavím, protože e, jsou to auta, které ve vás vyvolají nějakou emoci, ať už pozitivní nebo negativní. Jo, to samé třeba Renault. Tam je to. Jo, mně se třeba řada Peugeotů vizuálně líbí, naopak řada Renaultů se mi vizuálně jako těžce nelíbí. Ale a nekoupil bych si Renault nikdy v životě. Ale zase prostě uznávám, že ten design je tam takový, že to ve vás nějaké emoce vyvolá. Ve mně třeba ty negativní budíš, ale jsou tam zatímco tohle, tahle ta Fabia nevyvolá vůbec nic. A to je přesně ten důvod a přesně ten problém, který já s tím mám. Takže z... proto já ji řadím jako do té kolekce, proto aby mi tam vlastně nechyběla, aby tam byla nějaká, um, nějaká posloupnost, nějaká kontinuita v té kolekci a tak dále, ale vůbec se nebudu divit tomu, když řada z vás tenhle ten model vynechá, protože prostě vám bude úplně šuma fuk co je to za auto a nebudete mít tu potřebu mít ho ve své sbírce a já si myslím, že tu potřebu časem mít taky nebudu, takže Teďka jsem prostě rád za každý nový model a za to, že ta kolekce postupně jako narůstá, mám z toho radost a tak dále, ale jo, musel jsem natočit tady tenhle ten hate na Fabii, protože je to prostě úplně mizerné auto. Jo? A to ještě spoustu dalších značek e, automobilových jsem tady nejmenoval, e, se kterými by se ta Fabia mohla teoreticky rovnat e, na těch silnicích a kde by většinou prohrála. Já chápu, že je to velmi oblíbené auto, zvlášť v České republice a na Slovensku, e, ale za mě ne. Já bych si ho nikdy nekoupil a. Proto ani nemůžu dávat nějaké velké pochvaly tady tomuhle konkrétnímu modelu. Takže tolik za mě. Jsem zvědavý na vaše reakce. Troufnu si říct, že tam možná bude někdo, komu jsem trošku řekněme, na Čechral Peříčka teďka, takže určitě, jako pokud to vidíte jinak, tak dejte vědět. Já tady netvrdím, že jsem nějaký jako mega specialista na Škodovky. Dobře víte, že jsem hnedka v tom prvním videu prohlásil, že Škodovky nepatří mezi mé oblíbené vozy a muset si někdy koupit Škodovku jako vlastní rodinné auto bych bral jako životní prohru, ale přesto prostě ta kolekce je dobře udělaná a donutila mě v některých případech ten svůj názor trošku poopravit a uznat, že i Škodovka má za sebou jako hezké modely a, a že tam spousta lidí udělala spoustu dobré práce. Nicméně troufnu si říct, že to není případ téhle konkrétní fábě. A s tímhletím poselstvím bych se s vámi rozloučil, takže určitě mi napište do komentářů, jak to vidíte. Dejte vědět, jestli se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě budu rád za nějaký like. Potom taky nezapomeňte dát odběr, pokud jste takyž neučinili, protože se tady snažíme dostat postupně na 400 odběratelů. Tak budu moc rád, když k tomu pomůžete, protože plánuju pro vás natáčet i další modely, a e, líbí se mi, že na to zatím koukáte a že vás to baví, takže doufám, že jsem vás tímhletím videem neodradil. A pokud ne, tak určitě si klikněte i na zvoneček, ať vám vždycky vyskočí upozornění, jakmile se nové video objeví na mém kanále. A jak jste si asi mohli všimnout, tak snažím se vesměs dodržovat pravidlo, co dva dny to video, vždycky ve 12 hodin v poledne, takže věřím, že řada z vás si na to už zvykla. Tak určitě ten zvoneček zaklikněte a já se na vás budu těšit u dalšího videa.